po druhé, líbilo se mi všechno, bylo to super. Chodím každý rok na tuhle akci, protože akce je svou náplní jedinečná. Mně nejvíc líbilo, že Vašek vyhrál hlavně cenu Bčku a dal míl. To je perfektní a jinak akce byla v pohodě. Mně se to líbilo dobře. Jo? Pěkná akce. Jo? Ano. A co se vám líbilo nejvíc? Nejvíce mi líbila ta tombola, co byla. A vystoupení, všechno. Fakt opravdu. No, jako bylo to všechno dobré.